Krajina i podnebí jsou v Antarktidě natolik drsné, že se tu žádní lidé nikdy neusadili natrvalo. Jedinými obyvateli tohoto kontinentu jsou vědci, kteří tady vlastně pracují na svých výzkumných projektech. A jak to tam vypadá doopravdy? Na to se budu ptát Filipa Hrbáčka, vedoucího výpravy vědců z Masarykovy univerzity, kteří se po 3 měsících vrátili z Antarktidy. Dobrý den. Dobrý den. Byla vám tam zima? Ne. Nebyla, protože podmínky, když tam vyskytujeme my v tom lednu, únoru, tak jsou zhruba stejné, jako jsou tady během zimy, během našeho ledna, února. To znamená, že antarktické léto v naší oblasti je stejné jako evropská zima v Česku. To znamená, že zas tak velká zima nám nebyla. A sníh tam byl? Sníh byl ze začátku sezóny, potom odtál. To znamená, že my jsme tam byli nějakých 40 dní víceméně v odsněžené krajině, kde vlastně jediné vlastně bílé pole byly na ledovcích. To znamená, že pro nás ideální podmínky pro práci, protože my se zabýváme hlavně tím nějakým terestrickým výzkumem. Mm-hmm. To znamená, pro většinu oborů čím méně sněhu, tak tím líp. Jasně, takže sněhuláka jste nestihli postavit. A bohužel ne, bylo to v plánu, ale nestihli jsme. Dobře. No, já si vlastně nemím moc dobře představit, jak to tam funguje se zásobováním. Vlastně tam předpokládám, že tam nebude žádná sámoška nebo tak něco. Ne, to tam opravdu není. My vlastně všechny potraviny nakupujeme buď v České republice, trvanlivé, anebo prostě čerstvé se posílají z Jižní Ameriky. To znamená, zásoba je tam na čerstvých věcí na celou expedici, nebo respektive na období o něco kratší než je celá expedice, protože to většinou nevydrží tak dlouho. A trvanlivé věci prostě se uskladují v kontejneru a jsou tam prostě po dobu několika let, dokud vlastně nedojde k nějakému jejich spotřebení. No, vy jste na Antarktidu jeli mimo jiné zkoumat teda stav ledovců a zmrzlé půdy a v rámci toho jste spustili 5letý projekt Junior Star. Tak mohl byste mi vysvětlit, co je jeho cílem? A v tom projektu my se zabýváme vlastně dlouhodobými změnami permafrostu, respektive aktivní vrstvy, to znamená té svrchní části, která v létě taje. S tím, že se chceme zaměřit mimo jiné na půdní vlhkost, najít dlouhodobé změny, co to vlastně může způsobit v krajině, jakým způsobem to třeba ovlivní vůbec výskyt vegetace, výskyt nějaké bioty, vůbec termální vlastnosti té svrchní části. Ale vlastně na tom projektu mimo jiné spolupracujeme s kolegy vlastně ze Španělska, z Portugalska, kteří pracují v oblasti jižních Shetland, to znamená na západní straně antarktického polostrova, což vlastně přináší takový, řekněme, je to nadstavba toho, co my děláme u nás, že máme vlastně možnost naše výsledky s někým přímo porovnat. A to znamená, máme domluvené nějaké spolupráce i stran společných měření, společných jako dlouhodobých projektů. To znamená, očekáváme, že ty výsledky by mohly přinést komplexnější pohled na to, co se tam vlastně v celé, nejenom u nás na ostrově Jamesa Rossa, ale v celé té oblasti antarktického polostrova tady s touto vlastně částí, řekněme, toho terestrického systému děje. Mm-hmm. No a kromě toho teda dělala vaše výprava i zoologický výzkum ptáků a savců. Jak se dá dostat blízko třeba k takovému tuleni nebo rypoušovi? Nebylo to nebezpečné? A tak k tuleňovi se dostanete hodně blízko, jo? Protože oni většinou, když jsou na pobřeží, tak většinou spí, respektive odpočívají. Případně já nevím, co takový tuleň vlastně dělá. Takže k tomu se dostanete blízko. Samozřejmě je to potřeba brát s nějakým respektem k tomu prostředí, k tomu zvířeti, to znamená zbytečně prostě ty zvířata nerušit, nestresovat a jakmile prostě člověk vidí, že třeba vlastně to zvíře začne, řekněme, projevovat nějaké známky, třeba té nervozity nebo něco, tak je opravdu lepší ho nechat na pokoji a jako se vzdálit, protože není naším účelem, abychom tam vlastně vyvolávali nějaké zbytečné prostě stresy nebo cokoliv prostě těm, řekněme, místním obyvatelům nebo řekněme té fauně, která prostě je tam doma. Takže tam nenastala žádná nebezpečná situace? Ne. Vlastně nejnebezpečnější zvíře, tak to je lachtán, protože jednak jsou oproti tuleňu mnohem pohyblivější, navíc jsou obecně trochu agresivnější, to znamená, lachtanům je lepší se vyhýbat prostě z dálky.
No, v rámci výzkumu jste také pozorovali vliv stresu na vaše zdraví. Prototyp stresmetru od společnosti Entran tak zkoumá hladinu stresu a v budoucnu by se vlastně mohla začít používat i ve zdravotnictví nebo armádě. Tak jak jste stres snášel vy z takového vlastně odloučení? Máte už nějaké údaje z toho měření? Údaje nemám, to se přiznám, že jde jako mimo mě, takže já tomu úplně i moc nerozumím, jakým způsobem prostě jsou potom ty údaje jako vyhodnocené z toho vlastního měření. A jako co se týká mě osobně, tak já jsem tam byl vlastně po šesté, to znamená, že spousta věcí, které mohou působit jako na, řekněme, lidi, co jsou tam poprvé, nebo prostě co můžou brát jako stresující, já to více mě beru jako prostě jako rutinu, která prostě k tomu nějakým způsobem patří. To znamená, že se spíš snažím jako ty věci prostě brát, jak jsou, než aby nad tím člověk nějak zbytečně prostě přemýšlel a jako zkoumal, co, proč, jak, ztráta času. No, v médiích se vlastně nedávno objevila zpráva, že se na Antarktidě bylo i o 40 stupňů víc, než je normál. Tak je jasné, že klimatická krize bude mít a už má velký dopad na podnebí a faunu Antarktidy. Pociťovali jste to už teď, když jste tam byli? Tak v tom letošním roce, jednak teda celý rok, respektive rok 2021, především teda potom jako antarktické jaro, to znamená období od listopadu, tak bylo velmi teplé. Já mám pocit, že vlastně z našich měření tak ten rok byl vůbec třetí nejteplejší za těch 17 let, co tam jezdíme. Což i s ohledem na to, že poslední jako dekády, řekněme 2-3 dekády, patří mezi vůbec nejteplejší v celém regionu, tak se dá z toho opravdu naznat to, že ten rok byl i celkově velmi, velmi teplý, řekněme z dlouhodobého hlediska, když se budeme bavit o desetiletích. Vlastně následkem toho vlastně v tom vrcholném létě, to znamená, tady se bavíme někdy o začátku února, tak vlastně došlo k významnému tání teda jednak všech sněžníků. Vlastně kolegové, co monitorují ledovce, tak zaznamenali úbytek během 3 týdnů o nějakých 75 cm ve spodní části ledovců, což je hodně významné číslo, hodně jako, je to významný úbytek toho ledu. A my jsme vlastně pozorovali i třeba vlastně přes moře, vlastně v oblasti antarktického poloostrova, takže i vlastně ty ledovce, které tam vlastně vidíme, tak je vlastně pohým okem vidět, že tam dochází k dost významnému úbytku té hmoty a i celkově, že ta sněžná čára nebo obecně ty obnažené povrchy se dostávají do čím dál tím vyšších nadmořských výšek, takže tam je vidět, že prostě to tání probíhá a je v posledních letech čím dál tím rychlejší. Já vím, že jste se při návratu potýkali s problémy, tak co se stalo? Tak problémy, to nebyly problémy pro nás jako pro členy expedice, ale spíš problémy prostě pro naše logistiky, kteří prostě zajišťují dopravu z Antarktidy pro nás. A hlavním problémem bylo, že chilské námořnictvo mělo technické problémy na lodi, která nás měla vyzvednout, to znamená, že to byla první změna plánu. Tím pádem nám bohužel nedošel kontejner s kargem, což je pro nás jako do určité míry komplikace, především stran technického materiálu. A víceméně potom na cestě zpátky my jsme byli nuceni, nebo respektive naši logistici byli nuceni improvizovat. To znamená, že místo plavby z ostrova Jamesa Rosse do Chile, tak jsme museli strávit nějaké 3-4 noci vlastně na uruguajské bázi Artigas a potom vlastně jsme s King z ostrova Krále Jiřího místo lodí potom letěli letadlem do Punta Arenas, kde jsme měli vlastně jenom jednu noc a hned jsme letěli do Evropy. To znamená, ono to ve finále vyšlo tak, jak mělo, protože jsme stihli původně plánované letenky, jenom to prostě bylo trošku jinou formou. Dobře. No, když jste teďka tady, tak co se bude teď dít s těmi odebranými vzorky? Budete nějak dál zkoumat? V první řadě to hlavní, co my jsme si přivezli, nejsou úplně vzorky, ale jsou to především data, to znamená buď poznámky třeba ještě na papíře, prostě, nebo v Excelu, nebo v různých teda souborech, teda z těch softwarů, které používáme pro třeba například stahování dat z těch meteorologických stanic. Znamená, že to hlavní jádro, ten hlavní objem toho materiálu, tak to je tady tenhle typ dat, víceméně čísla. To znamená, že my budeme pracovat teďka především s čísly. Co se týká vzorků, jako
v našem případě například se jedná o vzorky sedimentu nebo vzorky půdy, tak část budeme zpracovávat teda řekněme v nejbližším půl roce, kdy vlastně se budeme věnovat fyzikálním vlastnostem půdy, budeme na tom zkoumat změnu vlhkosti, změnu nebo obecně složení stran nějaké textury. A část vzorků bude v současné době pouze uchována, že vlastně uložíme v mrazáku a tam vlastně budou čekat na jejich další využití, protože plánujeme na tom ještě nějaké další analýzy, ale k tomu teď vlastně na to nemáme jednak čas a hlavně prostředky, aby jsme to mohli provést. Kdy se chystáte na nějakou další expedici? Tak samozřejmě expedice bude i příští rok, to všichni doufáme, že nebudou žádné komplikace. Já bych z největší pravděpodobnosti jet měl, ale zatím to vůbec nějak nechci plánovat, protože jsou tam až 4 týdny a úplně se mi nechce přemýšlet o tom, co bude za 8 měsíců tady z tohohle pohledu. Ale samozřejmě i tím, že vlastně vedu teď ten 5letý projekt, tak prostě ta zodpovědnost tomu, abych tam já jako vedoucí toho projektu jel, tak samozřejmě je jako s vysokou pravděpodobností to bude i ten příští rok, ale samozřejmě nechci teď nic jako nějak slibovat nebo prohlašovat. Že člověk nikdy neví, co se může stát. Tak já vám moc děkuji, že jste se načel čas a zavítal do našeho studia a přeji vám štěstí při dalších ledových dobrodružstvích. Naschledanou. Děkuji moc, mějte se, naschledanou. Muni TV můžete dále sledovat na našem YouTube, Facebooku a Instagramu. Najdete tam zajímavý obsah z univerzitního dění.